Další kompenzace, příprava na Evils teď v sobotu. Začali jsme trošku dřív, ať uděláme váhu dřív, protože potřebuji přijít trochu plnější. A tak no, dneska jsem stál prděli napřed, takže mám superovou náladu, počasí je superový, všechno je růžový a já nejsem dneska vůbec na straně. No, takže tak. Jdu na trénink hrudníku, mám trochu sacharidů, ale stojí to dneska pěkně za píču. No, takže doufám, že jsem vás hezky naladil na dnešní trénink. Jdeme cvičit. Dneska dobrý mood. Koupím do držky a rozkopám hlavu. Dobrá příprava. A nic, budu prostě říkat, jak to je, veď. Byl vyslunčkovaný furt, ne, prostě dneska na píču den, tak je. Ale už bych chtěl být příjemnější víc než třeba jenom jeden den. To by bylo super. Vzal jsem se dneska tematický merch. No Sleep Gang. Začínám cítit trošku líp. Byl jsem hodně podrážděný, no, ale prostě takový dny jsou, no. A je jich víc než těch veselejších. Když to pak odnáší lidi, co nechceš, aby to odnášeli, ale to je život. No.
poslední břicho a máme finish. Poslední kruháč jedu ještě zítra. Ruce, ramena a lehce záda. Takže dneska jenom to vypumpovat a stejně jako minulý týden. Takže druhá soutěž MPC v životě a já jdu na největší evropskou soutěž, co je v Evropě. Nice. Oh. Ale těším se na to. Těším se a věřím, že to bude super. Budu tam budou lidi, budu tam mít lidi, co mám rád, všechny. Takže to bude dobrý. Těším se na suši, kámo, do Strakonic, ty vole. V Plzni upřímně stojí to tady všude za hovno. Naprosto upřímně je to jedno, že to vlastně můj kamarád, ale lepší suši prostě v Čechách není. A ti vole, těším se moc na to. Na to, že ode dneška lehce stahujeme vodu, tak už to začíná být docela papírový teď. Bude to dobrý, když já se fakt vidím strašně kriticky a to, ale věřím, že to bude super. Dneska to bylo takový strohý, ale vidíme se ještě zítra. A to už budeme cukrovat možná trochu víc, uvidíme podle váhy ráno. Ale zítra jdu do Prahy za Michalem na lymfatickou masáž a ukážu vám, co budu jíst před vážením. Takže vidíme se zítra. Hlásím se konečně s prvním jídlem dne. Váhu mám nějakých 87 kg. A první jídlo dne vypadá následující. Dvě vejce, 200 gramů bílku, reco chlebíky, hodil jsem tam ještě trochu z kořice, ke každému jídlu draslík a vitamin C a trávicí enzymy. Konečně se jdu trochu najíst. Díky za ty dary. Jako druhý jídlo dne tady máme 100 gramů rejže a 150 gramů lososa. Co si budem, ta forma bude masakr, ale jsem vyplej, dám tohle jídlo, pak fičím na trénink, pak si ukážem, že máme další jídlo, sehnal jsem si odvoz do Prahy, jste zlaťáci lidi, jste zlaťáci. Tam letím za Michalem na lymfatickou masáž. A pak zase zpátky. Všechno musím sníst do 8. Vypít vodu do 8. Dneska mám 3 litry. Ať navážíme a zítra co nejrychlejší na registraci. Ať to mám co nejdřív za sebou a budem muset plnit extrémně. Ale pořád ať mám prázdnější břicho, ale budem to muset narvat, no. Takže já jdu jíst. Hlásím se s dalším jídlem, jídlo číslo 3. Nakonec ho dám před tréninkem a je to 100 gramů rejžový kaše, 30 gramů proteinu a 20 gramů arašídový máslo. Těším se na to, ale jsem vyplej. Potom jdu na trénink jenom kruháče, vezmu sebou kamerku a když tak potom natočím, jak vypadá formička po kruháči a vyrazíme do Prahy na masáž a odpočívat. Takže já jdu na jídlo číslo 3. Tak já fičím na poslední trénink, je to ten kruháč, počasí je zase topka. Ale musím uznat, že jsem unavený dost. Dobře mě to vypíná, ale jenom
rychlá pumpovačka, doufám, že jsem slyšet, protože fouká jako svině a razíme do Prahy. Věřím, že ta forma bude stát za to, protože se to šouplo. O nesmysl. Jsem rád. Jsem fakt rád. Jen cvičit. Tak já mám po tréninku, viděl jste, jak to nějak tak vypadá. A tak, no, ale to prázdný, je to malinký, doufám, že to, když to naplní. V téhle části se vždycky cítím nejhůř, protože na sobě hledáš jenom ty chyby. Je sice krásný, že mám staženou prdel, ale zase máš prázdný vršek a to, ale věřím, že na závodu to bude dobrý. Tak doufám, že mě akorát nepřede auto. S ním teď ještě jedno jídlo rychle a pofičíme do Prahy za Michalem, klasika na masáž, uvolnit svaly, ať to ještě vyleze a tak. A já vím, že tohle video není furt moc energický, ale mám už lepší náladu než včera. Včera to fakt nebyl pro mě úplně dobrý den, chtěl jsem být hodně sám. Žena si udělala taky den pro sebe a bylo to tak lepší, aby jsme se nehádali. Ale zvládli jsme to zase. Klasika. No a tak lidi, těším se na to. Těším se na to. Tu formu jsme ještě posunuli a zítra co nejdřív na registraci. Ať to mám co nejdřív za sebou, protože tam bude randá lidí. Bude tam fakt randá lidí a my potřebujeme potom fakt cukrovat. Protože stáhnout to do limitu je jedna věc a formu tu máme, ale potřebuji to fakt naplnit. Potřebuji to naplnit, protože si stejně myslím, že teď oni chtějí trochu plnější ty kluky. Bylo to vidět i v tom Polsku, protože ten frér prostě byl jenom větší jako objemově, když neměl staženou prdel tolik jako já, tohle, tamto, takže tak, já jdu rychle ještě papat a fičíme do Prahy. A zase mám 100 gramů rejže a 150 gramů lososa. Já jsem tam teď brambory, ale teď po tom tréninku jsem to prohodil, hodím tam rejži a brambory a vajíčka si beru sebou. Tak jsem zpátky u Honibrka. A jdeme udělat finální přípravu na Evels. Protože ta prokarta prostě nebude zadarmo. Ty piče, jsem dobře vyplej. Aspoň si odpočnu teď. Těšíš se na mě? Jo. Já si teda asi neodpočnu, to jo. Těšil jsem se na to, jo. Každopádně já mám po lymfatický masáži, jak bys to zhodnotil? To vidíte v sobotu. Ale Michal vypadá spokojeně, takže já jsem rád. Ale prostě až vyhrou na Evels lidi, tak víte, kdo za to taky může. Let's go, tyjo, díky moc, kámo. A teď máme odvoz ve stylu. Přijel tady Krištof. A jedem domů. Ale nasvícený to je tady krásně.
Dobrý, vejdeš se. Jo, vejdu se, neboj se. A za mnou? Tak super, tak můžeme fičet. A kam jedem vůbec? Tak super, tak můžeme fičet. A kam jedem? To všechno, odejde. Žádný závěr. No nic lidi, budu to muset ukončit já. My vám moc děkujeme za zhlédnutí, dejte like, určitě nám tam hoďte odběr a vidíme se u videa z Evils. Tak jo, díky a čus.